Krásný den, drazí přátelé. Jak se dnes máte? Přemýšleli jste nad tím, jak se dnes máte, jak se dnes cítíte? Jaké máte pocity po těle? To jsou otázky najednou, co? Ale víte, co je zajímavé? My většinou se za něčím ženeme, hledáme něco, co bychom dosahli. Dáváme si cíle. Hledáme nové vize, nové výzvy. A ve většině případů si neuvědomujeme, jak se cítíme tady a teď. Neuvědomujeme si, jestli teď nám je smutno, nebo jestli se z něčeho radujeme. Ale my hledáme, jak se budeme cítit zítra. Jestli zítra budeme mít hojnost nebo nedostatek. Přemýšlíme nad věcmi, které v tuto chvíli pro nás nejsou podstatné, ale my nad nimi přemýšlíme. Co kdybychom to trochu otočili? Proto se vás ptám, jak se dnes cítíte? Cítíte se dobře? Cítíte se blbě? Chce se vám třeba plakat? Tak plačte. I to je forma uvolnění našich emocí. Každý pláčeme. A kdo říká, že nepláče, tak kecá. Uvědomte si, že vaše emoce vám buď můžou pomáhat, anebo vás můžou doslova likvidovat. A záleží na vás, jestli vy se rozhodnete pro tu lepší stránku nebo pro tu horší, to už je na vás. Ale zkuste se jenom zastavit, jenom přemýšlet nad tím, co dnes cítíte. Já vím, že to je velmi těžký, je to velmi neobvyklý, protože my se pořád bavíme o tom, jaké máme vztahy, jestli máme dost peněz, jestli jsme zdraví. Ale co když na začátku toho všeho je jenom to obyčejné být v pohodě, být spokojený, nemít žádné velké požadavky od sebe a radovat se jenom z toho mála, co teď mám, nebo z těch drobností, co teď mám. Být vděčný za ty drobnosti. O denících vděčnosti už jsme si říkali, o tom nemusím tady v tuto chvíli mluvit. O tom, jak si přitáhnout vztahy, které chceme, myslím, že už jsme o tom taky hodně mluvili. To teď také není v tuto chvíli důležité. Ale co je důležité, uvědomit si, jak se cítím tady a teď. Já vím, že to je někdy velmi složité, že to je velmi frustrující, protože si najednou uvědomím, že mám třeba z něčeho strach. Jste teď ve stavu, že máte z něčeho strach, tak si to přiznejte. Řekněte si, co to je za strach. Mám strach třeba z podlomeného zdraví, nebo mám strach o své blízké, nebo mám strach o to, abych udělal zkoušku nějakou důležitou, nebo bojím se toho, že budu mít třeba nedostatek něčeho. Bojím se vývoje politické situace. Nazvěte to správnými jmény a řekněte si, co v tuhletu chvíli pociťujete. Protože když to pojmenujete dobře, můžete na to nalézt odpověď. Uvědomte si, že právě tím zpomalením, tím zastavením se, tím nacítěním vlastních pocitů v tuto chvíli vlastně léčíte svoje tělo, regenerujete svůj mysl, regenerujete svůj organismus. Ale je potřeba, abyste si to vy začali uvědomovat. Možná jste čekali, že vám teď řeknu, naučte se pracovat s kvantovou vlnou a budete šťastní. A co když to je obráceně? Co když je potřeba se naučit být nejdřív šťastný
A pak můžete pracovat třeba s tou kvantovkou, můžete pracovat s afirmacemi, můžete meditovat, protože meditace to je vlastně to zastavení se. Ale už jsou to nějaké techniky. Co když by stačilo jenom se zastavit, zavřít si oči a říct si, jak se dnes cítím? Není to uklidňující? Zastavte se. Zeptejte se sami sebe. Co v tuto chvíli pociťuji? Pociťuji radost, štěstí, obrovský příliv štěstí. Nebo naopak, pociťuji smutek. A zkuste se zeptat sami sebe, co mohu udělat pro to, abych pociťoval nebo pociťovala štěstí, radost, příliv hojnosti ve všech směrech v mém životě. Co pro to mohu udělat? Co mohu udělat pro to, abych se radoval? To jsou otázky, co? A možná by to stačilo před vším, než sahnete po jakékoliv technice, po jakémkoliv způsobu tvorby reality, protože vy právě možná tím klidem, v kterém se teď nacházíte, tu svoji realitu tvoříte. Co když právě vaše zdraví, které třeba řešíte, potřebuje jenom to ticho, jenom ten klid? Co když vaše vztahy, vaše mezilidské vztahy, které máte třeba nějakým způsobem pošramocené, tak co když po vás žádají, abyste se jenom zastavili? Abyste přemýšleli o tom vašem životě, o tom, jak se chováte vy k lidem a jak se k vám chovají lidé. Co když to, jak se k vám lidé chovají, je pouze nějaké zrcadlo toho, co se odehrává ve vašem nitru? To je najednou otázek, co? To jsou důvody k přemýšlení. Co když cestě k vaší prosperitě a hojnosti nechybí nějaká zázračná technika, ale jenom klid? Vy nepotřebujete ani zázračnou formulku. Já jsem si tady pro vás nachystal dokonce jednu úžasnou větu, kterou bych vám chtěl říct, ale možná vám ji řeknu na konci tohoto videa, protože si myslím, že ona není tou dominantou ve vašem přitahování toho, co chcete do života. Tou dominantou je zachování klidu. A možná, že v momentě vašeho zastavení, zpomalení, vyklidnění se vám všechno rozběhne. Určitě si někdo kladete otázku, jestli ten pán na té obrazovce se nezbláznil, jestli mu nehrabe v tuhle chvíli, protože vy zrovna potřebujete tohle. Vy jste nestihli ještě vyzvednout děti ze školy, vy jste nestihli ještě si zajistit dovolenou, vy jste nestihli udělat nákup, abyste mohli dneska mít večeři. A tak dále, a tak dále. Ale co když je to trošičku jinak? Co když ten pán se nezbláznil a jenom se snaží vám ukázat, že se můžete zpomalit? Že si rodina může namazat dneska v rámci seberozvoje rohlík s máslem? Že na dovolenou můžete jít třeba do lesa za vesnici a můžete se radovat z těch nádherných stromů tam, z těch krásných zvířat, která tam potkáte, z toho, že si budete povídat se svojí rodinou. Co vy na to? Z toho, že budete
komunikovat mezi sebou a že budete se třeba s partnerem nebo partnerkou držet za ruku. A třeba ani nepotřebujete mluvit. Třeba každý jenom dotek, že se chytnete za ruku, vám dává tolik radosti, tolik lásky, tolik hojnosti, jen o tom nevíte v tuto chvíli. Možná to tak je, možná to tak není. A já si myslím, že v tomto okamžiku už vám nemám víc co říct, protože vy máte teď hlavu plnou přemýšlení, plnou otázek. Proč bych vás zatěžoval ještě tím, abych vám teď třeba říkal, že si máte nakvantovat nebo věnovat se kvantování, abyste se někam posunuli. Věnujte se klidu. Věnujte se svému vnitřnímu klidu. Dostaňte své nitro do klidu. A ty ostatní věci k vám přijdou. A nebo je budete rozvíjet, až přijde čas. Ale zkuste se v tuto chvíli zastavit. Máte-li před sebou volný víkend, tak si ho udělejte skutečně volným. Ženy, nevařte. Není to vaše povinnost za každou cenu. Myslíte si, že někdo si bude vzpomínat za dalších 20 let, že zrovna tento víkend, který máte před sebou, jste nevařili? Ne. Myslíte, že někdo bude vzpomínat za 20 let, že jste tento víkend proleželi a koukali do stropu a přemýšleli o tom, že jste v klidu, že jste v naprosto dokonalém prostoru, že jste ve vesmíru plném nekonečných možností, ale zároveň jste tady a teď. Každému to bude úplně jedno. Já jsem četl v jedné zajímavé knížce jeden takový postřeh. A já vám ho dnes řeknu a tím ukončím toto video, protože si myslím, že už to je hodně informací pro vás. Jeden moudrý člověk řekl, co po vás zůstane, nebo kde zůstane zakotveno to, že se dnes za něčím honíte, že si děláte výčitky, že máte strachy, že si vyčítáte, že jste něco nezvládli, že něco chcete. Na pouhých 5 centimetrech. A těch 5 centimetrů, víte, co to bude? Bude to pomlčka mezi čísly. První číslo bude datum vašeho narození, druhé číslo bude datum vašeho úmrtí na vašem náhrobku. A ta pomlčka, to je to mezi. Nestojí za to, abyste se zastavili a trošku o tom životu uvažovali jinak. A já vám řeknu tuto větu, kterou jsem vám slíbil, a tím to ukončíme. Je o mne postaráno vždy a všude ve všech ohledech. Teď si zavřete oči. Tuto větu si můžete opakovat, jak dlouho chcete, pokud se vám líbí, pokud s vámi rezonuje. Pokud s vámi nerezonuje a nelíbí se vám, tak ji zapomeňte. A jenom si uvědomujte to, že jste tady a teď. Že vám tady a teď nic neschází. Že nic víc nepotřebujete, protože vy si uvědomujete svoji přítomnost. A já se na vás těším u dalšího videa. Mějte se hezky a brzy zase na viděnou a naslyšenou.